Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Graveyard Keeper. Dnes netradičně v angličtině, protože tam asi máme bug s astrologem, který mi nenabízí dialog a je možný, že to není přeložený, protože překladatel, jak se jmenoval, Ještěr, nevím, z takového, tak tam psal, že některý, že jako text je přeložený komplet, ovšem některé dialogy jako nejsou, protože asi vývojáři některé texty dali někam jinam než do souboru s textem. Jestli to dává smysl, asi ne, ale prostě to tak je, něco není přeloženého prostě, protože to nemohli asi najít nebo něco takového. Takže my si tady teďka vstřikujeme stříbro do žil, mrtvole, ze který bude zombík. Protože má 5 bílejch lebek, to bude docela dobrá efektivita. A já potřebuji počkat na ten příští den, abychom se sešli za Inquisitorem. Tak se půjdeme jednak vyspinkat. Máme tady... Jo, 5 mrkiv tady máme ještě. OK. A... budeme se vyspinkat. Tohle je čerstvě tady zasazený všechno. Ještě co jsem chtěl udělat, tak konečně máme dostatek semínek. Aspoň tady na tu jednu farmu udělat tuhle bronzovou cibuli, tak to tam mrskneme. Jo, celý je to vysázený a on teďka bude zpracovávat. Když se podíváme semhlec, tak tady nic nevidíme. Ale ono to teďka tady vidět není. Předtím to tady bylo vidět. Zomboš 5 hvězdíček, efektivita práce 12% nebo něco takového. Takže docela to ujde, uvidíme, necháme ho makat, ať pracuje. Tady Mumlinko nám zase nastřádala nějaký krámen, nějaké železo a on nám to nosí i zombík z lomů. My ale půjdeme, jo, já mám spoustu. Ještě než půjdeme, tak půjdeme jinam. Já jsem začal pěstovat víno tady a ono by to chtělo. Jednak teda potřebujeme tohle, protože máme hodně semen čočky, takže to tady takže to tady vypěstujeme stříbrnou. Tak a bude jich potřeba víc, ale nemám teďka klacíky, takže to asi nebudeme hrotit. A já jsem chtěl možná... takhle. Jo, to jsou 2, 4, 5 záhonů. A... to dám asi semhle zatím. To dáme asi semhle. A víno... máme docela dost, 8 zlatého vína, 25 stříbrného a 8 bronzového, to je krásný. Jo, ale semena, jo, ty si necháme, tohle dáme semhle a to jsem mohl nechat v márnici, to jsem teda mohl. Škoda, že tady se to nedá nějak probourat. Jo, skvělý, to jsem teda nechtěl asi úplně, ale když už jsme to vzali, tak to vezmeme. Já si nechám s dovolením 5 červů, protože jsem něco si zjišťoval ohledně toho bugu a možná to takhle bude potřeba těch 5. Pět červů. Tak a máme něco, co můžeme prodat? Nemáme nic. Potřebujeme cibuli stříbrnou, čočku stříbrnou, stříbrný zlatý. A nebo tady spousta tělen z těch. Ale my to úplně nepotřebujeme teďka, protože máme dost peněz. A... potřebujeme... super nepotřebujeme. Jo, ale potřebuji 5x hnojivo. To jsem si nevzal samozřejmě. Hlava děravá. Tak, my půjdeme dneska za Inquisitorem se zeptat. Si popovídat. Skvělý. Zaseknu. 5x. Já nevím, možná je tam potřeba víc. Je blbý, že si to člověk nemůže dostat nějak snadno. Tohle to tahle her vždycky přidává takhle překážky, které vás nutí to hrát složitějíc a díl a víc a ne.
Budeme se podívat za inkvizitorem, budeme se podívat za astrologem, možná se budeme podívat za hadem. A ještě nevím, kam bychom se jinam šli podívat. Tak to dáme sem třeba. Tak tohle, ještě dvě tam jsou, okej. Nahání tady zelený bodík. Okej, tak. A koho ještě máme? Koho ještě máme? No, tohle potřebujeme vyřešit dneska. Pět zlatých večeří pro obchodníka, no to bude potřeba na tom zamakat ještě. Já mám pocit, že na tom vůbec nemáme suroviny, ale inkvizitora, jo, 20, potřebujeme 20 dříví na otop. Tak to si ještě uděláme, máme čas na to. A mám já nějaký tady, kdybych... Hele, zombík přišel, nazdar, čau, jak se vede? Něco přines? Možná nepřines, protože máme plno asi. Jo, možná nic nepřines, protože máme plno, zřejmě. Ačkej, to tady můžu nechat. Co se dělá tady? Co se dělá tady? Jaký ty cihličky uděláme zatím, když jsme u toho tady, tak nazdar. A dříví na otop a 10 letáčků. 10 letáčků a dříví na otop. Jo, počkej, máme, bylo tady vůbec nějaký dříví? Máme tady dříví na otop, tak to je krásný. Takže to si vezmeme. A 10 letáčků, to bude muset vyrobit. Jestli tam nemáme nějaký do zásoby někde, co máme tady? Nic. To je správný. Obchod zatím stojí, protože prostě nemáme suroviny. Na tom farmaření budeme muset zapracovat, tam je... Tam to vázne lehce. Papír. Prohlídneme, jestli tady nejsou letáčky. Ale mám pocit, že nejsou, že jsme je všechny vypotřebovali na obchod. Jasně. Takže jdeme udělat nový letáčky. Co dělá tady? Co dělá tady? 10 jich potřebujeme. OK. Mě zajímalo, proč jako zrovna tady nemůžu... Nazdar hade. Neotravuj. Nemůžu... A, mrtvola. A, akorát my jsme úplně vyčerpaný. Nemůžu nastavit víc jich udělat, jo? Že musím po jednom. Nevadí, musíme mrtvolu zpracovat, protože prostě mrtvoly jsou teďka pro nás důležité. Mrkev došla, nevadí, dáme to tam bez mrkve zatím. Tamhle už by mělo dojít ke vstříknutí, oni se rychle kazejí ty mrtvoly. Chtěl by to nějakou ledničku nebo něco. Mrazák. Tak, hele, to je mrtvolka. Odebereme krev, odebereme tuk a nebudeme muset nic vstříkovat. To je fajn. A ta půjde hnedka do hrobu. Jasný, tu dáme hnedka do hrobečku, protože šestilepková mrtvola, mimochodem tady hřbitov zase krásně vypulírován, máme nový plot, Mumlinko tady na tom zapracovala. Tady máme hrobeček, prázdnej. Prá to, že jo. Mrsk tam s ním. Tak. Tohle se dá pokácet? Nedá se to pokácet, škoda. Dobrá. My budeme muset pak přejít jeden díl k nějaký masivní exhumaci a vyklidit ty hnusné mrtvoly a nahradit je těma novejma. Jo, a vstříknutí proběhlo, takže vezmeme mrtvolu, uděláme z ní zombíka, jestli tady máme suroviny na to. Ej, a my na to nemáme zombie juice, OK. A máme na zombie juice. Máme šťávu na šťávu, máme suroviny na šťávu. Krev mám. Ještě potřebujeme prášek, ale ten tady asi nemáme, máme možná máme. Jep,
mámy. Takže to nepotřebujeme ani brát z toho, to dáme rovnou semhlec. Zombie juice. Namíchej mi trošku té zombie šťávy. Děkuji. A můžeme namíchat ještě jednu, když jsme tady u toho. Můžeme. Tak. To bychom měli do zásoby. Ani nevím, kolik tam mám víry teďka ještě. Může se něco, nějaký zombík se dělal. Hele, vás dám sem a... Jo, 10 víry, no, tak ještě na jednoho zombíka tu máme. Oživíme. Žijí! Hurá. A i přihodíme k tomuhle. A pak je někdy přiřadíme někam do práce. Potřebujeme, na dříví je tam nosiče jednoho snad a pár dalších. Tak, to by asi tady bylo tak nějak. Ale to bude, to rovnou vezmeme. Krása. V rychlosti teda se vyspíme a půjdeme za inkvizitory. On bude akorát ráno, nebo dopoledne. Hezký odpočatí, vyspinkaný, nažehlený. Tak, ano. Hezká mlha, teda, opravdu. Tady cibuláč jede. Ono to bude pomalý, no, ale zase se o to nemusíte asi starat úplně, o tu farmu. To je ta výhoda, no. A tam přitom není blbej zombík, tam je pětilepkovej zombík, takže... Já nevím, jestli jde udělat ještě víc jak 12... teda jako 6 lebek, 14%, myslím, že efektivita tam je. Možná jde udělat víc než 6-lepkovej. Hele, tady máme inkvizitora. Budete teda v angličtině, no bohužel, uvidíme, jak to pomůže s astrologem, jestli to pomůže a jestli to nepomůže, tak jsme pěkně v loji. Uvidíme. A tady máš dříví na otop. Jsem rád, že jsi s náma v téhle pravé bitvě. Správné bitvě. Tak a ještě mu dáme letáčky. Každý uslyší o téhle pravé víře. Každopádně dneska jsem plánoval pálení. Ale čarodějnice je příliš slabá. A spalování mrtvoly je příliš nudné. Zůstaň. Budeme se na to dívat spolu. OK. Máme čas asi. To bude kloto, ne? Protože má zadělaný... Nebude to kloto? Není to kloto, OK. Fuj, tuhle show už jsem viděl. Takový bydlák tady nadává. Jo, a ještě jsem k tomu hladovej. Jdeme domů. No. Se jim úplně nepovedlo. Vypadá to, že vaše spalování není tak populární. Za starých dobrých časů tohle místo bylo natřískaný. Přišli celý rodiny se dívat. Vypadá to, že už to všechny udavilo. Jen můj svatý hněv drží inkvizici naživu. Dokonce naše posvěcené stráže inkvizice nebyly schopny najít novou čarodějnici na tento měsíc. Možná je to kvůli nedostatku vody. Ale myslím si, že to je pouze nedostatek motivace. A když už mluvíme o motivaci. Víš, jak pěstovat hrozny? Naštěstí vím. Vypadá to, že jsem člověk mnoha talentů. Dobře. Mám pro tebe důležitý úkol. A tentokrát prostě nemůžeš říct ne. Kromě toho... To pro tebe bude velice výnosné. Poslouchám, monsignore. Udělím ti práva používat východní svah
čarodějného kopce k pěstování hroznů. Ale já si myslím, že ta půda tam patří vesnici, ne inkvizici. Ne, ta vinice byla v mé rodině po 10 let. Žil jsem tam s mou ženou a synem. A kde jsou teď? Jsou mrtví. Zemřeli v obrovském nebo ve velkém výbuchu. Čarodějnice, nenávidím je. Je mi to líto. Tohle není čas na sentiment. Vypěstuj mi hrozny, udělej víno. A přines mi ho. Stráže pak budou více motivované. A budou pracovat s větším zápalem. Věř mi, když jsou opilí, najdou čarodějnici každý den. A jakmile jich budeme mít dost, potom už budeme muset pouze vymyslet, jak udělat spalování zábavnější. Mám nějaké nápady, které bych s tebou rád probral. OK. Dobré, budeme tady vrchní produkční pro nedělní spalování, nebo co to je. Jo, tak to je super, že on mi povoluje pěstovat tady hrozny, ale já už je pěstuju. Počkej, ale on řekl východním a já je pěstuju jako na západním. Tak tady taky něco? Ne, tím východním myslel ten západní. OK, tak jo. Ale my už to pěstujeme, takže to je v pořádku. Jenom bude potřeba technologicky asi zajistit výrobu. To bude tady spíš asi. A nebo spíš tady asi. Jo, tady. Výroba vína. OK. Jasně. Dobrá. Kolik máme vodíků? Jo, tak to můžeme rovnou koupit asi. Nebo vynalézt, vymyslet. A... Jo, on mi tady dal stůl, takhle, no tak to je super, no hlavně, hlavně tady jich můžeme dělat víc, no tak, to je krásný. To bude mít mumlinka práci. Tak, dobrá, to byl Inquisitor, máme s Inquisitorem teďka kromě toho, jo, a počkej, my ještě musíme, jsem se s ním nedomluvil dál, nebo odešel, nebo tam zůstal. Ještě domluvit na tom hřbitovu. Respektive, jestli už to můžu. Nebo až po tom, co dodáme víno. Jsi tady ještě, Joudo? Ještě tady seš, pojď sem. Myslím si, že mi můžete věřit. Nejsem si jistý. Ale očividně ti můžu víc věřit, než většině mých stráží. Tak tady máš povolení. Jestli uvidíš něco podivného, okamžitě mi to hlas. Výborně, můžeme používat i druhou část. I druhou část hřbitova. Tak, a teda asi, myslím, doufám. A to by bylo tohle, to by byl Inquisitor. A příště, zítra se vydáme za astrologem. Jo, to použijeme na hřbitov teďka. Můžu se teleportovat? Asi se můžeme teleportovat. No, asi se úplně nemůžeme... Teleportujeme se domů. Proč ne? To je sice takový jenom kousíček, ale mezi tím, než to budeme potřebovat znova, tak se nám to nabije, cooldown zmizí a budeme moct znovu použít. Tak, a my máme teda tohle, to je krásný, toto je vyčištěný. Jo, ježí, no hurá, a můžeme používat celý hřbitov, no tak to je paráda. Tak, my potřebujeme pak biskupa. Kdy pak tě máme? Tady 50 kostel a 200 hřbitov, my máme 168 hřbitov, tak to bude za chvilku. A 41 kostel, tak to bude úplně za chvilku. Takže tady máme docela ještě
prostor ke zlepšování, tady nějaký ty lavice, koupíme nějaký hedvábí, pár lavic už Umlinko tady dala do pucu, takže to je krásný a příběh si dáme semhle. A to je všechno, máme třikrát certifikáty o pohřbu. Dobrá, a my teďka asi úplně nic nepotřebujeme, takže půjdeme... Jo, já jsem si chtěl podívat. Dá se tady vylíst nějak šikovnějc, možná ze hřbitova, na včeličky, jak to tam probíhá. Protože tam máme úly nahoře. Jestli to teda ještě stihneme. Asi to stihneme. Kolik tam máme úlů? Protože mám pocit, že máme nějaké včely, které budeme moct použít a postavit nové úly. Hele, zombík to tady nese všechno, to je šikovnej. A je, netopíři. A je, netopíři, ale jsme jim utekli. To je tři úly, no to je krásný. Tak se bereme medík. A kytku nech kytkou, prosím tě, kytku nezbíráme teďka. Tak. Tak. No, 10 jich je v těch včelek, já myslím, že 20 jich je potřeba na úl, aha. A nebo bylo 20, ale nezměnili to na 10. Dobrá. Ale škoda, že tady nejde postavit truhla. Hej, netopejři? Jako jestli vás to fakt baví, mě na mě furt útočit. Tak klidně pokračujte, ale... Zatím vám to moc nevychází, teda. Dobrá, půjdeme se vyspat. A dáme, hodíme si teleport do... Nebo do k majánku. Tady přineseme trošku toho dříví aspoň. Tak. Jsme šli kolem a... Sem dáme medík. Vosk máme v dole, tak to je... Včelky by měly být tady, myslím, se mi dával. Jo, 30 včel, tak to máme 3 úly nový, tak to je paráda. A jo, to si necháme zatím asi u sebe. Takže, pojďte spinkat. Pojďme spinkat. Zítra modrý den, astrolog bude u majáku. No a ještě trošku něco zapracujeme, protože on než tam dojde, tak to taky trvá. Tak, bychom mohli zpracovat tady... Tohle... Kde to je? Tady to je. Ale bychom mohli zpracovat, to bude docela rychle. Hele, silver nuggety, 2. No to je... Jsi bláho. Tak a takhle zpracujte tohle. To dáme zatím sem, ten silver nugget to úplně potřebujeme. OK. Tak a jdeme za astrologem. Lighthouse. Nazdar astrologu. Tak, potřebuji tvoji pomoc. Jo. A tady není dialog. Takže jsme trošku v řiti. A, protože já potřebuju... Šajt. Já potřebuju... restaurovací nástroje. Ten mi přidá 10 a bude mít 40 a bude moc odemknout Necronomicon. Ale restaurovací nástroje mi dá... pokud se nepletu... Had. Já se podívám, ne, pro jistotu. Drž se ode mě dál! Nebo ti ukousnu zadek! Jsi s inkvizicí! Teď. Že jo? Ne, nepodporuji inkvizici, jenom se snažím dostat domů.
To rád slyším. To zní jako... jako upřímná odpověď. Taky je nemám rád. Ale věřím, že kdyby mě někdo za 1000 let vykopal... tak by zde byla jedna skupina lidí, která by zraňovala jinou skupinu lidí pro dobro ostatních. A byli by tady lidi, byli by tady chlápci, kteří by říkali, já je nepodporuju, bla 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 bla. To máš pravděpodobně pravdu. No, takže Gary nám tady do toho skočil. Já jenom potřebuji teďka počkat na zelený den, protože restaurací nástroje dostaneme od hada. Ale já se obávám, že s hadem nemáme dostatečnou řekněme reputaci, tu oblíbenost u něj, tak uvidíme, jak to tam bude. Ale je to až zelený den, takže to bude trvat trošku dlouho. A já tady zatím něco opracuji a uvidíme se o zeleným dnu. Tak, máme zelený den, jsme vyspinkaný a teď jdeme za hadem zjistit, že máme v saveu bug a že nám to nepůjde určitě. To by bylo velice nemilé a upřímně nevím, co budeme dělat, když to nepůjde, protože to jsme se zasekli a máme smolíka. Jenom připomínám, že hru mám normálně na Steamu v poslední verzi, takže nevím, spíš jde o to asi, kdy byl udělaný ten save, který zrovna hraju. A to může být ten problém, že byl udělaný hnedka jako třeba na začátku, kdy ta hra vyšla. Ne ještě jako v alfa verzi nebo něco, ale na Steamu, kdy vyšla, že jo. Takže je dost možný, že jsme v loji. A jo, jsme v loji. Protože já potřebuji 40... já potřebuji 40 vztah. S hadem na nekron... abych dostal ty restaurovací nástroje, ale mám 30. Takže tady to nezískám. Můžu dostat 10 vztah k němu, když mu dám nekronomikon. Ale nekronomikon dostanu od astrologa, až budu mít 40 vztah s ním. Jenže potřebuji 10. A ten získám za ty restaurovací nástroje. A nebo za tu hlášku potřebuji pomoc, která je prázdná, kde není žádný dialog. Takže jsme v říti. Vážení. Jo, já to zkusím nějak googlit, pokud vás něco napadá, nenapadá, tak pište. Ale vypadá to, že tady jsme asi s tímhle skončili, protože tady se dál nepohneme. Podívám se, jestli někde něco nepíšou na Googlu, ale je dost možný, že prostě je to bug v rámci toho, že ten safe je nějaký starší nebo něco a vyšel nějaký peče a blablabla a tam to opravili, ale když ten safe je takhle starý, tak to nejde. Nevím, uvidíme, každopádně pro dnešek to je všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.